A běž do detailu. Budu do detailu. Až to zčerňá. No, nepotřebuji ani podvázat. Když mi hodí. Dovolují se. Chceš to podhrnout nebo setnout spínákama? U vás v 19 hodin na celoevropský potlesk. Předvídejte si s tím. Tvařte se příslušně. A domluvte. Do ano, všecko. Rekvizity. Mohli jste vědět. Snad přede mnou asi. Počátky této divadelní slavnosti můžeme hledat v Chorvatsku. Tak mi už jen dovolte, abych vás seznámila s dalším programem dnešního večera. Po skončení společného potlesku, o kterém budu mluvit za chvíli, začneme na jevišti pro přihlášené děti divadelní dílnou. Jejich rodiče si mohou zatím prohlédnout prostory divadla a občerstvit se v divadelním dvaru. Vzdáme hold divadlu společným potleskem. Vědomí, že v tomto čase tleskají tisíce lidí v naší republice a další tisíce v Chorvatsku, Rakousku, Bosně a Hercegovině, Bulharsku. Dobrý den. Máte rádi narozeniny? Já moc. Když mi bylo 5 roků, dostal jsem k narozeninám bubeníčka. A ten bubeníček jezdil na vozíčku a docela sám bubnoval. A my všichni víme, že máš narozeniny právě dnes. A tak si k ním darujeme bubínek. Všechno nejlepší. Všechno nejlepší. Všechno nejlepší. Hodně štěstí, zdraví. Hodně štěstí, zdraví. To vám teda pěkně děkuju. Škoda, že nemám taky narozeniny. Když bylo 5 roků mě, dostal se malý holubník. V tom holubníku byli schovaní holoubci a když se zatáhlo zaprovázit, tak vám ti holoubci vykukovali. Ani nevím, kam se nakonec poděli. To já jsem dostal slepici na klíček a mám ji dodnes. Bohužel jsem ztratil klíček, tak nefunguje. S tímhle jsi opravdu někdy hrál, jo? No a co? Ty bogu. Když bylo 5 roků mě, dostala jsem od maminky maňásky, kozlíka, čuníka a slepičku. Mám je dodnes a nevyměnila bych je za nic na světě. Můžeme si je půjčit. To je skvělé, mohli bychom si s nimi zahrát divadlo. Můžeme to zkusit. Podívejte, co jsem vám přinesla ukázat. Malovanou truhličku, kterou si určitě dostala od někoho, kdo tě má moc rád. Uhádla. Dostala jsem ji od babičky. Je jako vánek. Jako nižné pohlazení, jako... Není to popelka? Je. A je ti docela podobná. Škoda, že je tak malá. Malá to je, ale dokáže být i docela velká. To určitě. Když natáhnu babičinu truhličku duhovým klíčkem... Tak co? Hned uvidíš. Thank you.